No nazdar lidi, vy jste mi tady ještě chyběli, já jsem Baranas a vítám vás u dnešního videa. A dneska jsem tady s anonymním křenem na Hypixlu. Hello! Tak jo, proč ses odpojil? No, takže cože jdem dneska dělat, křene? Hrát duely! Dám klasik duel. No, dej, co chceš! Ne, tak teďka jsem dal klasik duel, můžem to pak... Chci zahrát zase něco jiného. Jo. Tak. Jo. Jsme tam. Jsem tam. OK, 5. 3, 2, 1. OK, kde seš? Tamhle. Tak, pohodě. Bude. Tam? Jo. Sakra, ty se mi sekáš. A kde jsi? A jsem se sám zapálil. Okay. No dobrý, vyhrál. Takže to byla jedna hra, bylo to těsný, jdem na další hru. Bridge Duels. OK, takže Bridge Duels. Jdeme, přátelé, na Bridge Duely. Ano. A co to znamená, že? Kam... Jo, budeme běžet tady proti sobě, jo? Musíš si to... Tady máš bordel, ale měl se spát... Jo, to já vím, to já vím. Akorát... A jsme teda jenom my dva proti sobě? Máš nějakou čepici, nebo co? Yes! Skóroval jsem. Takže, abyste to chápali, protože možná to ani pořádně nevidíte kvůli mým FPSkám, tak... Já se musím dostat do toho jeho portálu, co tam má. Ne! Jo, dobrý, ty jsi taky spadnul. Jo, dobrý, zase jsem tě schodil. Musím se potom mostu dostat do toho jeho portálu, OK. OK, skoro. Co? Ne, jo, dobrý, ty jsi umřel. Já myslel, že skoruješ. Počkej, tady se dá používat druhá ruka? Ne, nedám. Sakra! Kámo, co to děláš tady? Aha, ty jsi spadnul, OK. Stoj! OK, skoroval jsi. No prčic, já jsem si zastavil cestu. Jo, díky, že jsi tady skočil. Jo, jasně. Mě to portuje. Pořád mě to portuje zpátky. Kurňa, proč mě to furt portuje zpátky? Pitomí lagy. Oh. Dobře, skóroval, je to 2-1. No, tak to byla blbost. Když se vlastně měl dělat. Oh, sakra. OK, 3-1. Oh, OK. OK, hezky jsi mě trefil. Běž dolů! Proč? Mě to buglo, já jsem tě nemohl ublížit. Tak už... Já jsem do tebe furt mlátil. Ono se mi to buglo, ty jsi měl půl srdíčka. A potom dvě.
A pokaždé se mi to buglo, ani jednou jsem tě nehitnul, přitom jsem do tebe jasně mátil. Ty měšťaš, proč to tam dáváš? No dobře, vyhrál. No dávám UHC Duels. Diváci, napište, jestli vás tohle to zajímá. Jestli vás to baví. Jo, aha, to je takhle. Jo, to jsou ty goldy. Jo, můžem. Pojď, sekrou. Jo, vlastně já tě můžu tady to takhle. Přestaň mě hitovat tím lukem. Kurňa. Yeah, boy. Kurňa, jak se zvyhnul té lávě? Jak to, že tě to nehitlo, ta láva? Jak ses jí vyhnul? Do prčica, proč si tu lávu hasil? Já tě nemám rád. Pojď, já tě rozdrtím tě. Přestaň do mě střílet tím lukem. Ne! Nech ten luk na pokoji! Pojď. Golden Heda? Co děláš, ty hackuješ? Na jakou vzdálenost mě to mlátíš, nebo se mi to akorát laguje? Nejspíš se mi to laguje, ale... Pojď, kombo! Golden Head! Golden Head! Co se děje? O co šlo? Já jsem nežral tu Golden Headu! Do prči! No dobře, play again. Dobrý, jdem ještě jednou. Co to bylo? Co to mělo znamenat, kurňa? Já jsem tě ani jednou netrefil, fajn. Ty na mě teď mlátíš tím, dřevem, jasně. Nice. Ne, ty, jak to že... Ale vždyť já jsem tu a... Dobrý, mám golden headu. Ježiši, já jsem otevřel inventář. Pojď. Kurňa. 8 HP? Pojď tam. Golden Heda. OK. OK. Kurňa. Pojď ještě jednou Golden Heda. Pojď tam. Nech ten luk na pokoji. Pojď 13 HP, OK. Pojď, tady si pocvičím PvP, aspoň na tobě. Pojď, no tak. Ty jsi lepší v PvPčku než já rozhodně. Pojď 4. What the heck? Nestřílej. Díky, ty jsi mě vyboostil. O můj ty bože. Já žiju. O, kamo, pojď.
Co se s ním jmenoval? Kde seš? Já tě nevidím! FPSka hnusný. Nevidím tvý, ale přítele, kurja, kde se? Tady seš! Pojď kombo. OK, 11. Tam, do prčic, co jsi mi dal za kombo teďka? OK, je po mně. No jo, je po mně. Ale tohle bylo teda hustý. Play Skywars Duels, fajn. A jo, dobrý už asi. Jo, dobrý. Select kit. Dám si... Ježiši, no tak jsem si žádný kit nevybral, no. Počkej, ukáž. Já zkusím něco riskantního a nejspíš pěkně blbýho. Nope. Jo, pěkně blbý, je po mně. Diváci, baví vás to? Nejsem si jistý, opravdu. Champions. OK. OK, jsem tu. Tady můžeš mít jakýkoliv kit. To je zajímavé. Počkej, tohle si dám sem, tohle sem. Tak. No dobře, to beru. Ale potřeboval bych ještě nějaký bloky. Tak, jo, dobrý bloky, OK. Já se tady uspořádávám inventář, prostě. Ačkej. Jo, to. Já taky. Dobrý, OK, to tady asi nemůžu po to položit. Co je sharpness in, aha. Co je, já už do prčic, já jsem to... Escape do prčic. Jsem si tady vyplýtl. Vypadni odsaď. Ty taky, vlku. Chcíp mě, vlku, chcíp mě. Ne, vl... OK. Play again. Jdem ještě play again. Tak tohle bylo zajímavé. Dobrý, tady je nějaký tohle. Fajn. Fajn, OK. Tohle si dám sem. Tohle sem a sem. OK, málem si zemřel, fajn. Já tady mám všechny čtyři. Sakra, já nemám XPčka. Takže, no dobře, tak mám aspoň tohle. Jako nevědělíš. Počkej. Neslyším tě, nerozumím ti, sekáš se. Tady diamantový boty, tak dobrý. Nice. Já. Yes, okay. Nice. Nice, schodil jsem tvýho psa do propasti, pokud ti to nevadí. Ne, on se k tobě teleportoval, jasně. Počkej.
Pojď do toho Voidu, já tě tam stáhnu. Ne, to nejspíš ne, to se mi nejspíš nepovede, ale OK. Proč nechodím? Aha, jasně. Protože jsem kam si zapadl. Vypadně, pse! Oh, co to děláš? Co to děláš? No prčic! Co to děláš? Co to mělo být? Co to mělo být? Jak ses tam dostal? Block Clash? Jdem na sumo duel. Tak. Tam z tebe vymlátím duši, kurňa. Teda, dost o tom pochybuju, ale OK. Nazdar. Pojď pryč, běž pryč. Spadni, kdybych chtěl aspoň lepší FPSka. Jo, běž dolů, ano, správně. Ne! Okej. Jo, běž dolů. Kámo, okej. Běž dolů, no vypadni. Ne. Pojď, běž pryč. No běž dolů, běž do toho Voidu, kurňa. Tady pojď, CPS. Jo, dobrý, to bylo docela slušný. Běž dolů. Já tady zaskávám základ. Běž dolů. Kurňa, game ends in one minute. Běž dolů. Běž dolů, už jsem to dobil. No! Jo! Yes! Wow! Jdem znova. Já jdu. O, kámo, tak tohle bylo hustý. Okej. Můžu se do toho musím znovu dostat. Jo, běž dolů, tak rovnou běž dolů, klidně můžeš jít rovnou, já se nebudu chlubit. Běž dolů, já mám zítra popravu, do prčic. Běž dolů, já mám zítra popravu. Tak, nejdřív poprava, potom potrava. Takovýhle průpovídek umím spoustu. Spadni dolů. Tady se hlavně držet při zemi, neskákat, běž dolů, já tady, tohle je, přátelé, tohle je čistý tryhard, čirý tryhard, běž dolů, pojď, no tak, kurňa, už se to skoro, FPSK, naskoč, ne, já jsem to skoro měl, já mám šedej koberec, s tím tě rozmlátím. Tak už sakra, dobře. Běž dolů. Yes, jo. Takže to bylo dnešní duely a Bed Wars a já se tady s váma s kroutícím se anonymním křenem loučím.